Čau Marťo, ty jo, v takovejhlech botech ty jezdíš se zákazníkama. Čauky Bony, no někdy jo a někdy se i přizuju, ukážu ti do jakých. Hele, mám lepší bačkurky. Tak mi Marťo řekni, co vlastně děláš v Hlavu? No Moni, to by mě vlastně taky zajímalo. Snažím se především nedělat ostudu a zaměřuju se na prodej simulátoru pro zdravotnickou výuku. Zdravotnická výuka. To zní jako nový předmět ze školy. Musíš mít nějaký znalosti, zdrávku nebo medinu? No asi musíš, ale já to vařím z vody a stačí mi moje základy anatomie, které jsem studovala na Vysoké škole v Olomouci. Kdyby jsi mohla vybrat svého kolegu, jaký by ten člověk měl být? Že by se neměl bát lidí, neměl by se bát nás, protože my jsme specifická firma a jestli si já můžu ostudně vybrat, tak já bych upřednostnila nějakou kolegyňku. Kdybys měla přesvědčit někoho, kdo hledá práci jedinou větou, co by to bylo? Řeknu, že to práce snu. Jsem si vždycky přála prsa a tady jsem je dostala. Já vím, jako je to blbý, je to produkt k prodeji, ale prsa mi dali!